Za 2 roky cvičení mám docela dobrý progres. Tohle je ale jedna věc, na kterou když bych si dával větší pozor, tak mám dneska progres ještě větší. A ten tip je více se soustředit na spánek. Asi si to slyšel už několikrát, ale je možný, že jsi si pořád neuvědomil důležitost spánku. Můžeš trénovat jak tvrdě chceš, ale pokud si nebudeš hlídat spánek, tak budeš špatně regenerovat a tvůj progres bude menší. Tohle jsou 3 tipy, díky kterým můžeš svůj spánek zlepšit. První tip je omezit modré světlo. Modré světlo říká tvému mozku, že je stále den a nedokáže se dobře uložit pro spánek. 2 hodiny před spaním tedy omez modré světlo a dej si červený filtr nebo používej červené brejle. Druhý tip je omezit kofein. I když jsi jeden z těch lidí, kteří si myslí, že po kofeinu dobře usnou a nemá to na ně vliv, tak to na tebe vliv má. To, že usneš, ještě neznamená, že ten spánek bude kvalitní. Tvůj spánek bude na nic a nebudeš dobře regenerovat. Třetí tip je brát magnézium. Magnézium podpoří regeneraci během spánku a ráno se nebudeš bojit tak rozlámaný a budeš mít během dne více energie.